Když jsem si bral Eleonoru, tak jsem si říkal, ty šťastlivče, bereš si nejbohatší princeznu na světě. Má Akvitánii, největší provincii v Evropě. A ještě ke všemu je krásná. A ona krásná byla, to mi věř. A ty jsi zbožňoval. Jako otec jsi selhal a víš to. Mrzí mě to, jen. Ne, ještě ne. Ale já udělám něco strašného a pak tě to teprve bude mrzet. A to jste si nacvičili, nebo teď to byla improvizace? Je možné, že už jsou to 2 roky. Proč ne? Musím mít vojáky, potřebuji armádu, Filipe. Zestárl jsem. Připadám ti starší. Byly to 2 nabité roky. Studoval jsem a učil jsem se být král. Odpovíš mi nebo ne? Odpovím ti, sám budu chtít! Jsem přece král. Jsem přece spravedlivý. Já, Jindřich, z boží milosti král Anglie, vládce Skotska, Irska a Walesu, hrabě z Anjou, Poitou, Normandie, Bretaně, Gaskoňska a Akvitánie, vás odsuzuji k smrti. Mám tě ráda. A já tebe taky. Ti nevěřím. A jo, takovým svým způsobem, chápeš? Já si budu bolej. Nej na koberec! Otoč hlavu! Jo. Nej na koberec! Pane doktore, já jsem půlku svýho života vařila 3 druhy zeleniny a na Štědrý den jsem stála ve strašlivé sněhové vánici ve frontě na plastikového vojáčka s puškou na potery. Oli, byla bys tak hodná, alespoň na chvíli sklapla. Tak si jednou taky zařvi. Udělej si jednou, co chceš a nedej na svoji matku. Elej, milá. Elaine? Nech je být, Howarde. Nech je být a jeden druhého unudí k smrti. Ona ho líbala. Fotografovat.
a pak si to vyměníte! Oba pijí, mezi hra na pijáku. Milostné zvířátko, uděláme z vás, kolem hrdla dáme pozlacený pás. Konec hry.